Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na téma zvířata a tím začínáme 21. lekci v učebnici Česky krok za krokem 1. Zvířaty se budeme zabývat v několika lekcích. Dnes budeme mluvit o tom, jaká jsou, co dělají nebo jak vypadají. A příště si řekneme, jak můžeme z těchto slov udělat zdrobněliny. A potom v následujícím videu budeme mluvit o plurálu, množném čísle. Takže začneme kočkou. Kočka je zvíře domácí. To znamená, že je to zvíře, které lidé mají doma a je to zvíře, které mají doma pro radost. Takovému zvířeti taky můžeme říkat mazlíček. Je to domácí mazlíček. Má 4 nohy, ocas a je chlupatá. To znamená, že má srst nebo má chlupy. Další zvíře, které tady mám, je želva. Želva je zvíře, které je normálně zelené nebo hnědé. Také ho lidé můžou mít doma jako mazlíčka, ale také může být velmi velká a potom žije například v zoo. V České republice želvy normálně nežijou v přírodě. Ale želva může také žít v moři, může umět plavat. Želvy jsou zvířata, která žijou velmi dlouho a mají takový tvrdý domeček a ten se jmenuje krunýř. Ryba je zvíře, které žije ve vodě, které plave. Může žít v moři, v řece, v rybníce. V Česku je ryba například kapr nebo pstruh. A když máte ryby doma, jsou takové velmi malé a žijou v akváriu a potom jim říkáme rybičky. Další zvíře je kráva. Kráva je taky domácí zvíře, ale kráva není mazlíček. Je to zvíře, které je užitečné, protože od krávy máme mléko a z mléka můžeme dělat máslo nebo sýr. No a když potom krávu zabijeme, tak jíme její maso. Například, kdo z vás má rád hamburgery, tak ty jsou normálně hovězí, to znamená z krávy. Jestli jste vegetarián, tak se na mě nezlobte. Tak, další domácí užitečné zvíře je koza. Také od kozy můžeme mít mléko a potom sýr. Kráva dělá bů a koza, aspoň v Česku, dělá mé a kočka dělá
Mňau. Tak, další zvíře tady je husa. Husa je pták. Je to domácí pták a je normálně bílá a má dlouhý krk. A tradičně Češi jedí husu například v listopadu, 11. listopadu na svatého Martina. Kachna je taky domácí pták. Kachna je taky pták, který žije u vody. Může být hnědá nebo zelená a od kachny můžete taky jíst vejce, taky od husy. A například vím, že ve vietnamské restauraci si můžete objednat nějakou kachnu. Já sama nemám ráda maso z kachny nebo z husy, protože je takové tučné, takové mastné. Tak, další zvíře tady je včela. Včela je velmi užitečné a velmi důležité zvíře. Ptáci, ale také včely létají. Takže důležité sloveso létat. A včela létá z květiny na květinu a taky dělá med. Tak to jsou včely. Taky moucha létá, ale moucha není tak užitečná pro lidi jako včela. Když moucha lítá v našem bytě, nejsme moc šťastní. Ona bzučí bzz a taky může přenášet nějaké infekce. Takže mouchy normálně nemáme moc rádi. Vrána je taky pták. Když mluvíme o ptácích, tak pták nemá srst nebo chlupy, není chlupatý. Pták má peří a pták létá a k tomu má křídla. Takže jedno křídlo, množné číslo křídla, normálně musí mít 2 křídla. Takže včela a moucha taky mají křídla, protože taky létají. Vrána je takový černý pták. Může to být symbol smrti nebo symbol smutku. A zvuk, který dělá, je krá, krá, nebo něco takového. Další zvíře je sova. Sova je taky pták, ale sova je pták, který je aktivní v noci. V noci loví, to znamená chytá například myši, protože sova žere myši. Když mluvíme o zvířatech, normálně nepoužíváme slovo jíst, ale slovo žrát. Další zvíře tady je zebra. Zebra je pro Čechy exotické zvíře. Je to zvíře, které v České republice normálně nežije. Můžeme ji vidět v zoo. Zebra vypadá jako kůň, ale je bílá a má takový černý vzor na sobě. Je černobílá. Taky žirafa je exotické zvíře.
Je to zvíře, které je velmi vysoké, má velmi dlouhý krk a žije v Africe. A její barva je taková žlutá nebo béžová, ale má na sobě tmavé skvrny. Medúza je zvíře, které žije v moři a může být nebezpečná. To znamená, že může člověka zranit. Může člověku udělat něco nepříjemného. A to potom člověka bolí. Další zvíře je liška. Liška v České republice může žít v lese. A je taková oranžová. No, může být asi i hnědá nebo bílá, ale když řekneme liška, obvykle si představíme oranžovou lišku. Liška je jako pes, vypadá podobně jako pes, ale má takový velký ocas. Takový velký chlupatý ocas. Taky veverka je oranžová. Veverka je malé zvíře, které žije na stromech a rychle běhá a žere oříšky nebo něco takového. Další zvíře, žába, žije ve vodě nebo u vody. Žába je zelená a skáče. A ve Francii lidé žáby jedí, ale v České republice normálně ne. Žáby žerou například mouchy. Opice je další exotické zvíře. Je to zvíře, které je podobné člověku. Vypadá trochu jako člověk. Žije na stromě a má dlouhé ruce a je velmi rychlá. Taky může skákat například z liány na liánu v džungli. A takový stereotyp je, že opice mají rády banány. Slepice je další domácí pták. Je to zvíře, které nám dává vejce. Je to užitečné zvíře, ale taky ze slepice můžeme mít peří, anebo když slepici zabijeme, tak potom sníme její maso. A já vidím, že jsem zapomněla ještě tady přidat jedno zvíře, když mluvím o slepici, tak tady ještě napíšu kuře. Kuře je mládě nebo je dítě od slepice. Znáte kuřecí maso. Může být například slepičí maso nebo slepičí polévka. Kuře, když je malé, malinké, tak je žluté. Také myš je velmi malé zvíře. Kočka žere myši. Tradičně v domě. I když dnes domácí mazlíčci myši asi nežerou. Myš je takové malé zvíře, normálně je šedivé, ale může být například taky laboratorní myška, která je bílá. A
říká se, že myši rády žerou sýr, ale určitě to není všechno. Morče je domácí mazlíček. Má takové velké zuby, trochu jako myš, ale jinak vypadá jako salám, jako chlupatý salám. Já nemám moc ráda morčata. Vy ano? Prase je domácí zvíře, které taky normálně není mazlíček, ale slyšela jsem, že prasata jsou velmi inteligentní a někdo může mít prase jako domácího mazlíčka. Ale Češi mají tradičně prase jako užitečné zvíře. Dávají mu všechno, co nesnědli a nakonec potom sní to prase. Udělají z prasete šunku nebo salám a nebo jeho maso potom vaří, pečou. Určitě znáte vepřo, knedlo, zelo. No a další zvíře je holub. Holub je pták. Holub je takový bílý nebo šedý pták, kterého můžete často vidět ve městě. Můžete ho například vidět na náměstí nebo v Benátkách na náměstí svatého Marka. Obvykle je holubů velmi mnoho. Motýl je takové malé zvíře, které stejně jako holub umí létat. Motýl je obvykle zvíře, které je velmi krásné. Má taková barevná křídla a motýla můžete vidět v přírodě, například sedí na květině. Krokodýl je exotické zvíře. A je to taky zvíře, které je nebezpečné, protože krokodýl má silné zuby, možná velké. Má mnoho zubů. Krokodýl žije normálně ve vodě nebo u vody a problém je, že ho nemusíte vidět, ale on vás může sežrat nebo minimálně kousnout. Tak kousnout to je jednou, nebo kousat to je jako opakovaně. Tak další zvíře je zajíc. Zajíce můžete vidět v České republice. Je to zvíře, které skáče. Má dlouhé uši a má taky velké přední zuby. Zajíc je normálně hnědý nebo možná trochu šedivý a žije na poli a stereotyp je, že má rád mrkev. Ale to určitě není všechno, co zajíc žere. A zajíc musí utíkat, musí běžet pryč před liškou, protože liška může zajíce sežrat. Medvěd je velké a nebezpečné zvíře. V České republice medvěda často neuvidíte,
Ale když pojedete například na Slovensko, tak tam už můžete medvědy vidět více. Samozřejmě v zoo medvěda vidět můžete. Můžete tam taky vidět ledního medvěda, který je celý bílý. Medvěd je ale normálně hnědý. Tak může být například medvěd grizzly nebo medvěd kodiak a tak dále. Další zvíře je had. Had je zvíře, které nemá nohy a proto nechodí, ale leze. Infinitiv je lézt. No, pravda je, že on se vlastně plazí. Má takový zajímavý pohyb. Je velmi hubený a dlouhý. A zvuk, který dělá had, je s. Had syčí. Ještě jsem zapomněla říct, že zvuk, který dělá slepice, je kokokodák. Tak to říkáme v češtině. Takže had je nebezpečný, protože může být jedovatý. Když vás had kousne, bolí to a můžete umřít, jestli je velmi jedovatý. Ale ne všichni hadi jsou jedovatí. Ale někteří hadi jsou velmi silní, například anakonda. A ti potom můžou zabít jiné zvíře nebo člověka jinak. Kohout je domácí zvíře. Je to vlastně jako manžel, samec, od slepice. Kohout dělá kikiriki a normálně ho můžeme slyšet brzo ráno. Slon je exotické zvíře. Je to velmi velké zvíře a normálně je šedý. Může žít v Africe nebo v Indii a v Česku ho můžeme vidět v zoo. Slon má velmi velké tělo, je velmi těžký a má dost velké uši a taky takový velmi dlouhý nos. Jelen je zvíře, které můžete v Česku vidět v lese. Je hnědý, je dost velký a na hlavě má parohy. Parohy jsou tak trochu jako větve, jako část stromu. A jelen může bojovat s jiným jelenem. Ale jinak jelen nežere zvířata, myslím, není masožravý, žere rostliny. Nosorožec je podobně velké a těžké zvíře jako slon. Žije normálně v Africe a na nose má takový roh a proto mu říkáme nosorožec. Myslím, že žije blízko vody, no možná žije na savaně, nevím. V Česku ho můžete vidět v zoo. Tak, další zvíře je pes. Pes je asi nejpopulárnější zvíře v České republice a možná na světě. Je to domácí mazlíček, ale pes, nejlepší přítel člověka, člověku taky pomáhá, protože hlídá. To znamená, chodí okolo domu a kontroluje, že nepřijde nikdo cizí.
A pes štěká, dělá haf, haf, haf. Další zvíře je lev. O lvu se říká, že je to král zvířat. Je to zvíře, které je nebezpečné a je to vlastně taková velká kočka, která žije v Africe. V Česku ho můžete vidět v zoo. Svišť to je takové docela malé zvíře. Vlastně toho o svišti moc nevím. Myslím, že žije na horách a myslím, že vypadá trochu jako křeček, jako takový velký křeček. A myslím, že píská. Myš taky píská. Pavouk je zvíře, které není oblíbené. Lidé normálně nemají pavouky rádi. Má 8 noh. Má 4 a 4 nohy a dělá pavučinu. A do pavučiny potom může chytit mouchu například. A potom ji žere. Pavouk taky může být jedovatý. V České republice normálně nemáme jedovaté pavouky, ale myslím, že v poslední době tady už můžou být pavouci z Asie nebo z Afriky a ti můžou být jedovatí a to je nebezpečné. Když vás kousne pavouk, tak potom možná můžete mít velké problémy, můžete umřít anebo být nemocní. A tady to slovo kousat, to jsem zapomněla, že pes taky může být nebezpečný, může kousat. A proto musí lidé psa trénovat a kontrolovat. Králík je zvíře, které vypadá jako zajíc. Králík je oblíbený domácí mazlíček, protože není tak těžké mít králíka, jako mít psa například. Králík má taky dlouhé uši a velké přední zuby a skáče a žere trávu nebo mrkev a tak dále. Křeček je malé zvíře, je to domácí mazlíček, který ale nevím, jak je zajímavý. Máte ho asi v kleci a v kleci on má například takové kolo, ve kterém může běhat. A křeček, když hodně žere, tak potom vypadá jako koule, je takový kulatý. A ještě je zajímavé, že křeček je hodně aktivní v noci. A to může být nepříjemné, když máte křečka v ložnici. Papoušek je pták. Je to takový obvykle hodně barevný pták, který někdy může mluvit. Může se naučit mluvit, ale někdy jenom křičí. Papoušek může být například korela nebo andulka a tak dále. Pták je zvíře, které má peří a křídla a normálně může lítat. Ale ne každý pták umí lítat. Například slepice normálně nelítají. Vlk je zvíře, ze kterého vlastně se vyvinul pes.
Takže vlk a pes jsou příbuzní, možná jako bratři nebo jako bratranci. Vlk je obvykle šedivý a žije v lese. A může dělat takový zvuk. To je jako volání. Ježek je takové malé zvíře, které má na zádech takové jako jehly. A proto píchá. A myslím, že je to docela populární zvíře, ale je to zvíře, které normálně je divoké. To znamená, že je to zvíře, které nemáme doma jako mazlíčka nebo jako užitečné zvíře. Je to zvíře, které žije v přírodě. Kolibřík je malinký pták, který žije, myslím, v džungli. Je velmi barevný a pije nektar z květin. Tygr je velká kočka, taková oranžovo-černá, která žije například, myslím, v Indii, v džungli, ale možná žije taky na Sibiři a může být bílý. Nevím. My tygra můžeme vidět v zoo. Komár je malé zvíře, které bzučí a má křídla a problém je, že pije krev člověka nebo pije krev zvířat. A také může přenášet nějaké nemoci. Stejně jako moucha. A když vás kousne, tak může přenést infekci. Hroch to je velké šedé zvíře, podobné jako slon nebo nosorožec, které u nás můžeme vidět v zoo a normálně žije v Africe, žije ve vodě a je takové kulaté. Nemá na nose roh jako nosorožec, ale také může být nebezpečný, protože je takový velký a těžký a má velké zuby. Pstruh to je ryba, která žije v řece. V České republice můžete pstruha najít, chytit. Můžete pstruha lovit v řece. A můžete ho potom jíst v restauraci. A nakonec kůň. Kůň to je užitečné zvíře pro lidi. Na něm lidé dříve hodně jezdili. Dnes na něm asi jezdí více pro sport než kvůli práci, ale kůň může člověku pomáhat na farmě například. Tak ještě bych sem přidala jedno zvíře a to je kapr. Protože jsem řekla, že kapr je taky ryba, kterou můžete v České republice chytit a jíst například na Vánoce. To už určitě víte. Tak, dneska jsme si představili mnoho zvířat. Tato zvířata jsou ženského rodu, feminina, toto je střední rod, neutrum, a tohle je mužský rod, neboli maskulinum. Příště si řekneme,
jak můžeme z těchto slov udělat zdrobněliny. To znamená, když mluví děti nebo když to zvíře je malé, tak jak změníme tahle slova. No a potom si řekneme, jaké je množné číslo od těchto slov. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a také mě můžete podpořit tím, že mi dáte super thanks, stanete se mými patrony na Patreonu a nebo mi pošlete peníze přes PayPal. Moc to pomůže rozvoji tohoto kanálu. Předem vám za to děkuju, přeju krásný den, krásný týden a nashledanou příště.